Dobrý den, posloucháte Nadcast, já jsem Fanda Matějíček, naším velmi milým hostem je Anička Slováčková. Krásný den. To vypadá, že v napínavější okamžik jsme se nemohli potkat, co Aničko? Je to tak. Mě spíš teda mrzí, že jsme neviděli tu trasu. Ale o to víc mě musíte pozvat příště. To platí a doufám, že to bude několikrát ještě, protože dneska nám tam prší, proto jsme to přepli sem do improvizovaného studia. Aničko, vy se pořád smějete, jo? Mám strach se zeptat. Nejblbější otázka, jak se máte, tu necháme. Já se mám dobře, ale vy jste vydala desku s takovým zajímavým názvem a hned zatím následuje to oznámení. Tak to nějak jste jako v hlavě si takhle nastavila, že se tak bude jmenovat? Já to nechápu, jak se to stalo. Prostě osudově se to stalo. Já už jsem věděla třeba rok zpátky, že ta deska se bude jmenovat Osudová. To byla první věc, co jsem o té desce věděla. To, že se vydá ven v den, kdy mi řeknou dost nepříznivý zprávy osudu, to je druhá věc a nevím vlastně moc, jak si to vyložit v tom případě ten název. Jo? Jestli mám jako... jí spálit všechny ty desky, nebo mám jako, co s tím mám dělat, ale dost možná, já to vlastně zpívám i v jedné písničce na té desce, hledáme znamení tam, kde nejsou a možná já teďka hledám význam za tím jménem Osudová tam, kde vlastně nemá být, že to je prostě jenom shoda náhod. Jak jste to uvedla, teď já skoro ani nevím na co se zeptat dál, ale ve veřejném prostoru se objevila veliká spousta výrazů podpory od lidí z branže, od vašich fanoušků. My jsme vyzvali s Petrem Ondráčkem v posledním Nadcastu, aby vám posluchači a diváci něco vzkázali. To je jeden krásný vzkaz vedle druhého. Mm-hmm. Třeba Zdeněk Mírka, který věří, že to zvládnete stejně jako posledně. Co to s vámi dělá? Dojímá mě to samozřejmě hrozně, protože má člověk pocit, že na to není sám. Na druhou stranu mám v sobě asi nějaký problém, kdy mám pocit, že si nezasloužím takovou dávku jako podpory. A já totiž vždycky si myslím, že může být stokrát hůř a vážím si toho, nechci, aby to znamená, že si toho nevážím. Udělalo mi to určitě radost a hrozně mi to tu podporu dalo, ale hrozně bych si přála, aby ta podpora, která byla směřována ke mně, byla takhle směřována jako vůči všem lidem, kteří by někdy tu podporu potřebovali a vím, že se k ním třeba tolik nedostane. Takže si spíš vůči tomu připadám někdy tak jako nemístně, jakože vlastně si to nezasloužím prostě, no. Ty už jste jednou ten souboj zvládla, dokonce s humorem, s Pokáčovou písničkou, i když jsme plešatý. A to znamená, že už máte asi mentálně nastavený nějak recept. To, že člověk musí být pozitivní, to asi víme, že to pomáhá v léčbě, ale to mít se rád je taky důležitý, ne? Je, no. Určitě je. Ale upřímně, já si myslím, že od té doby, co to vím, pod druhý tuhle diagnózu, tak mi spoustu věcí, co jsem si předtím myslela, dost jako spadlo. A ten hrad z těch karet se tak jako rozprsk, když jsem si říkala, tyjo, tak já fakt se snažím několik let prostě dělám všechno pro to, aby se nic z toho nevrátilo a vrátí se to stokrát horší. Takže jsem vůči všem těm věcem teďka hrozně skeptická, jo? Že prostě jasně s pozitivním a s dobrou energií a s úsměvem to určitě je lepší a zvládá se to všechno líp a určitě se to spíš zvládne, než když člověk bude negativně nastavený. To ve mně určitě přetrvává a s nějakou tou sebeláskou taky souhlasím. To jste řekl skvěle, protože je to strašně podstatný v tom si teďka umět dopřát tomu klidu odpočinku a to, co potřebuje a poslouchat ho a najít prostě kontra těm jeho potřebám. Ale je to prostě tak hrozně nepředvídatelná blbá emoc, že je těžký vlastně si říkat, co může 100% zabrat. Ale dělat ty věci malými krůčky je určitě velký plus. Ale když jste oplopena takovou spoustou lidí, jo, a vy jste nepolevila, vy furt jako pracujete, tak k tomu se za chvíli dostaneme. Tak když člověk jako cítí tu energii, tak se mu to asi
buď může zvládat líp, anebo naopak ho to štve, protože už je toho jako plné, jak všichni jdou s tím soucitem převlečeným za přátelství nebo za radost. Mm. Je to tak, nebo ne? Asi jo. Jo. Štěvá to někdy? Přijel s mírou. Jako já vím, že když kolem mě jsou lidi, kteří mám ráda nemocný, nebo se jim něco nedaří a podobně, tak mě to strašně trápí a chci tady být 1000% pro ně a každou chvíli vědět, jak jim je a tak dál. Ale vím tak, jaký to je, když je to naopak, když prostě mi fakt lidi, kteří o mě mají strach, a to nemyslím teďka jako fanoušky, myslím jako ty blízký, kterým už jsem musela říct, hele, když bude něco potřeba, tak se prostě ozvu. Já vím, že na mě myslíte, miluju vás, hrozně si toho vážím a jsem tady pro vás, stejně jako by pro mě, ale já potřebuji jako mít ten prostor na to nadechnutí, protože je to samozřejmě jako každou chvíli odpovídat, jo, jsem v pořádku, nic se neděje, jsem prostě doma a spím, jako dobrý, je náročný, ale nemůže to člověk mít samozřejmě jako někomu za zlý, protože vím, že, nebo bohužel mám kolem sebe taky spoustu lidí, kteří mají takovou diagnózu a nebo mají nějakou jinou nemoc, nebo se s nima ten osud pohrává zase jinak. A taky bych nejradši každou vteřinu svého života věděla, jestli jsou v pořádku a jak se jim daří a co pro ně můžu udělat. Takže je to prostě, je to hrozně tenký led kolem tady toho tématu ve všech směrech, ale já hlavně nechci znít, jako že bych byla nevděčná nebo takhle, tak to vůbec jako není. Možná to tak na začátku znělo, já jsem z toho teďka trošku v rozpacích, ale prostě to říkám tak, jak to cítím, no. Ne, ani to tak neznělo, myslím si, že to byla jenom moje otázka mířená, jako jestli tímhle tím směrem se člověk někdy ve svém uvažování dostane. Vy jste velice statečná, že o tom takhle mluvíte, jo, a zároveň je tady ta otázka, jestli tohleto, ta zkušenost, až toho budete venku, se dá prodat v té tvorbě, ať už jak herecké nebo hudební. Já už bych radši řekla, že jako určitě bych dřív řekla, že 100% to, co člověka potká, je kor pro umělce v dalším vývoji strašně dobře. Protože má z čeho čerpat ty emoce, má kde hledat ty emoce a tak dál. Ale jako kdyby bylo na mě, tak radši bych z toho už nikdy nečerpala a hned, až se uzdravím, tak na to zapomněla, protože prostě je to peklíčko, no, trošku. A teď jenom poslední věc kolem toho. Co je nejhorší, ta nejistota, jak to zvládnete, nebo ta mimořádnost situace, že najednou musíte kromě běžných denních starostí myslet taky na to, že bojujete s vážnou nemocí? Ani jedno. Já si neříkám, že to nezvládnu, to je první věc, já vím, že to zvládnu. A vím, že bojovat prostě musím tak či tak. Spíš je hrozný to najednou podřídit té nemoci celý ten život, zase jako otočit to zase vzhůru nohama a do toho plného kalendáře teďka jako dávat navíc toho lékaře a ten čas pro ten odpočinek navíc ještě a mít tam furt v záloze to, jakože no, ale radši na tohle nekejvej, na tady tu krásnou akci, kde by si opravdu strašně chtěla být a prostě musíš těm lidem říct, helejte se, já tam hrozně ráda půjdu, ale dám vám to prostě vědět fakt jako až blízko dopředu, no. Takže to mě spíš štve, takový to, že musím ten svůj čas něčemu něčemu teďka hrozně jako podřizovat. Když jsem říkal, že nepolevujete, to znamená, že vy pořád vystupujete, tak zítra s tatínkem a jeho big bandem. Ano, v Trutnově. Jo, v Trutnově? Ano, v Trutnově budeme vystupovat tam 10.10. v UFO. Tam se vždycky strašně těšíme. Ten nádherně udělaný sál, kulturní dům, nebo já nevím vlastně, jak oni to přímo nazývají, ale už jsme tam s bráchou několikrát vystupovali a byl to vždycky strašný zážitek. A jsem hrozně ráda, že tam tentokrát jdeme celý big band i s tátou a s dalšíma zpěvačkama, co s tátou vystupují, protože to je hrozná jízda. Takže ta cesta do toho Trutnova je samozřejmě taková jako furt lepší než do Brna, ale celkově já miluju ten kraj kolem a ta příroda tam je nádherná, jenom to projíždět taky naplňuje. Tohle je strašně jako ten kilet, jo. My tady s Petrem a opravdu to neděláme sválně, jenom prostě, že ty vtipy existují, taky říkáme často vtipy o Brně. To je vždycky reakcí. Já jsem v Brně strávila docela velkou část svého života. O velkou, ne, to ne, tak 2 roky, dobrý. Tak to je tak, na to, kolik mě, to je velká část života.
A měla jsem tam přítele a zároveň odtamtud náš bubeník z kapely, takže se dávám trošičku jako, že můžu občas ty forky používat. My to v kapele jako jdeme ve velkým, protože samozřejmě on je jedinej, kdo je takhle jako od takhle, že musí mít pas na jinou zem, aby se dostal do Prahy. Ale ne, já Brno miluju. Já myslím, že všichni lidi, co ty forky nechápou, tak prostě to, nemůžou mít dobrý smysl pro humor. To nejsou lidi z Brna. Lidi z Brna by se zasmáli. No právě. To stejně jako Pražáci by se zasmáli, když Brňák bude říkat vtip o Pražákovi. My víme, že jsme zábavní. No. Víte co, řekněte? Řekněte nějaký vtip, paničko. Ježiši, ty se vždycky bojím. Dáme na kameru, nebojte se. Ale prostě já znám jenom strašně sprostý, vulgární, odporný a nechutný vtipy, který na to nemůžu. Dobře, tak to by mě přestalo, to by mě přestali mít lidi rádi, podle mě. Tak řekněte nějaký jeden, vydolujete, který je... Já si vždycky vzpomenu na vtip, který mě naučila, no, ona mě ho nenaučila, ona ho jednou řekla, tak jednoduché jsem se ho zapamatovala. For, který používá naše vokalistka Kaja a je o poště, akorát se bojím, že by vám nedošel. Tak, díky. Stalo se vám to, že jste byla na pódiu a zapomněla jste text? Jakoby po každý koncert se mi to děje. Fakt? Každý koncert. A co děláte? Eva Pillerová říkala, že kvůli tomu vymyslela tu svoji techniku. Víte, kterou myslím. Co děláte vy? Já to prostě řeknu, že jsem to zapomněla. Já začnu být tak strašně... já nedokážu přestírat, že jsem něco udělala dobře, když jsem to neudělala dobře. Takže já začnu prostě hned... já to vlastně hned stopnu tu písničku a řeknu, no tak pojďme znova, protože já nevím. A nebo jdu nenápadně ke kytaristovi, anebo právě k té naší Káje, vokalistce. Říkám, já nevím, co mám zpívat, prostě mi někdo něco říct, anebo začnu vymýšlet ty slova, to nikdy nedopadne dobře. Můj mozek si řekl, že v kritických situacích, jako je tato, bude reagovat tím, že bude vymýšlet jenom zprostý slova. Takže... to není nikdy nic dobrýho. Tak to mladá dáma jako vybere zprostá slova. V rodině, tak u nás to je prostě založený na všech možných kurvách a podobně. Ne, já si dělám migraci, ale tak jsme tam takový horký hlavy doma a nikdy nebylo pro sprosté slovo daleko a myslím si, že je to spíš taková jako rodinná terapie, kdy než aby jsme řekli, pane Božíčku, to je ale nadělení, tak prostě si hezky z plných plic zanadáváme a je nám dobře a nemusíme najednou jako nic víc situovat. Aničko, povídáte si někdy pro sebe? Teďka ne, ale dělala jsem to dřív. Ale v poslední době ne, protože já mám pejska doma od nějakého začátku dubna a od toho momentu mluvím přes ní. Takže už to jakoby není, že si povídám se sebou, ale že si povídám s tím psem, kterýho já mluvím. Aha. No, takže si povídám sama pro sebe každý den, no. Je to tak. Co mu tak říkáte? My si povídáme o všem možným. Jo. Ona většinou... to vypadám, když jsem play blast. Ne, vůbec ne, protože já se taky povídám sám pro sebe, to je forma afirmace. Jo? No, ne, člověk, když potřebuje si jako vysvětlit, že ty věci, proč je dělá, tak v mém případě asi opakuju furt dokola příběhy kolem nich vytvářím a ono to pak funguje. No tak já kdybych aspoň afirmovala, ale já si s ní povídám, jako, že ona se mě spíš ptá, jako proč si nemůžu tady vzít tady tu kostičku, maminko, a tady ty podobné jakoby věci, jo, a nebo a proč jsme nevstali už před hodinou na záchod, to bych se ti tady nevyčurala v té koupelně a... Vlastně si dost myslím, že kdybych to nahrávala a někam vydala, tak možná by to mělo, možná určitě by to mělo větší úspěch než ta naše deska, ale někdy z toho jako vyplynou docela vtipné věci, protože my to děláme s mým přítelem, si jí přijde spolu, tu Fenečku, a někdy se přistihneme u toho, že si spolu celé nepovídáme a mluvíme jenom přes toho psa, kterýho jakoby dabujeme tím jiným hlasem. Ona jako šešlá, má ho tak jako položený trošičku a je taková jako rozkošná a vlastně v závěru my už si spolu nepovídáme půl roku a jenom dabujeme psa, takže máme hezký vztah. Máte i kočku přece, ne? Dva kocoury, A s těma se taky povídáte. S těma už tolik ne. Oni jsou od té doby, co tu jen trošku máme, furt takový přinaštvaný. Jo, to jste dobře řekl. Že jsou, mají tichou domácnost oni teďka. Ale samozřejmě, když na to dojde, tak je rabujem, no. Ty mluví samozřejmě zase úplně jinak, ty mají přízvuky a jsou takový jako, to jsou prostě pánové už starý, to jsou gentlemani už skoro, v podstatě, dalo by se říct konečně.
Anna Julie Slováčková v Nadcastu. Vy jste tady tak jako se otřela o tu desku, že se jí asi neprodá tolik, kolik kdybyste vydala Povídání se psem, že by to bylo úspěšnější. Co to znamená dneska úspěch, když se bavíme o desce? Je to počet shlédnutí videoklipu na YouTube, nebo je to počet dokonce prodaných nosičů? Ještě se prodává vůbec? Málo se prodává. Myslím, že se spíš jako ty skalní fanoušci nebo lidi, co opravdu si řeknou podpořím prostě tady tvorbu nějaký mladý holky, tak si koupí desku, ale jinak je to spíš už o tom virálu, o těch platformách Spotify a podobně, YouTube, kde se mají sbírat nějaký zhlédnutí a podobně, ale já tomu asi moc jako nerozumím, jo, co vlastně dělá s hitem, protože když někdy slyším ty hity, tak si říkám, že to jako není možný snad, ale 1000 lidí 1000 chutí, no, takže nechtěla bych se nikoho dotknout, ale už to asi není to, co to bývalo. No. Co je vašemu srdci nejbližší? Jaká muzika? To, co děláte, je přesně to, co sama posloucháte, nebo je to jakýsi oder toho, co posloucháte? Oder, to je hezky řečeno. Je to nějaký taková vůně tý směsici, kterou kdybych asi nalila do jedné zkumavky, tak něco takového by z toho asi vyšlo. Já jsem vyrostla na jako starších kapelách, díky asi i tomu, že mám staršího bráchu, tak jsem hodně často poslouchala, co on poslouchá, takže Nirvánu a Michael Jacksona a prostě takový jako, nevím už, jak to vlastně nazvat v téhle době. Ne, starý páky z 90. jo. No ale výborný, to je základ podle mě jakoby všeho, co se teďka jako odehrává, tak vzniklo v té době toho dobrýho. A pak mám ráda prostě jako punk vlastně a mám ale i ráda ten popíček úplně jemňoučkej, ale ten si myslím, že poslouchám v závěru asi nejmíň. Mě to musí nějakým způsobem prostě ta písnička natchnout, nebo ta skupina, ta hudba, kterou dělají, ale hodně často se mi nestává, že bych byla závislá přímo na nějaký jako desce určitýho umělce. To jsem měla třeba z Linkin Park, tam jsem prostě milovala ty desky, všechny ty alba. Ale v tom popovím jako ani tolik ne. Tam si vždycky do toho musím vyloženě zaposlouchat, dát si na to ten svůj čas, najít si v těch textech a v té hudbě to něco, co mě tam bude furt tahat a potom jsem jako oddaný fanoušek do konce života. Anna Julie Slováčková v Nadcastu, ta muzika je ve vaší umělecké rodině jenom jedním z projevů toho, co všechno můžete dělat. Vy jste vlastně skloubila všechny ty geny, které se u vás doma už od dědečka a babičky potkali do jednoho, takže vy zároveň děláte i dejme tomu seriálové umění. Sestřičku dokonce, to je skoro další symbolika, vy sestřičku hrajete v seriálu. Já bych už se s těma doktorama měla rád asi pokojno všude. Jo, já už asi 6. nebo 7. rokem natáčím Ordinaci v Rudových zahradě a jsem za to strašně ráda, protože my tam máme jako neskutečný kolektiv lidí, kam se člověk prostě, i když musí stávat za úplně v nebožských hodinách, tak se tam prostě těší, protože je to něco tak pozitivního a krásného, jak tam všichni spolu jako jsme a máme tam takový taky specifický smysl pro humor vlastně, že jsem nadšená z toho, že tam můžu být. Je to fakt dár. Když jsem říkal, že to máte jako v rodině, jo. Většinou se v takovýchhle rozhovorech moderátoři ptají, chodíte se s tatínkem radit o muzice, chodíte se s maminkou radit o filmových rolích nebo seriálových rolích. Já bych se ptal jinak. Už vám někdy maminka pořádně jako vyplísnila, jak to hrajete? Ježišmarja, to máma ani tolik ne, ale táta jo. Táta? No jo. Jasně, tak táta ten zrovna nedávno mi psal odstavec dlouhou zprávu, že si myslí, že to nemám jako zapotřebí si dávat zadek na Instagram. Říkám, tati, tak zrovna u tebe jsem si myslela, že to pochopíš, tenhle vtip humoru, který jsme tam prostě s kapelou jako udělali. Nepochopil, ale jo, jako... Mimochodem, má Felix Instagram? Právě, že má, no. On má Instagram? Tak asi to byl ten problém. Aha. Ale... Kolik má sledujících? Já vůbec nevím, já ho nesleduju totiž. Pravděpodobně. Ani mámu.
Tak protože já tam mám, že jo, já prostě sociální sítě beru od toho, jakože se tam buď koukám na svoje kamarády, anebo na ty účty, které mě jako zajímají. A jestli si chci kouknout na své rodiče, tak si prostě otevřu jakoby média a podívám se na ně a na Instagram. Ne, já si dělám legraci, já se omlouvám, já mám někdy ten humor prostě takový, že potom to lidi nechápu. To, že jste přiznala, že doma to tak lítá vzduchem slova, která člověk nečeká a je to vlastně příjemné poličení toho prostředí. Já si ještě to doplním, pardon, já si fakt myslím, že my jsme vlastně celkově strašně, jako když máme svůj den a sejdeme se jako rodina, tak se máme strašná sranda, jakože fakt jsme jako super a je hrozně mě mrzí, jako jakým obrazu teďka jako jsme. Tady holka, dcera s rakovinou, máma taková, táta takovej, prostě brácha, ten radši se nevyjadřuje k ničemu, ale my při sobě strašně držíme a strašně se jako milujeme a ten humor, který spolu dokážeme jako mít, takže spolu dokážu třeba já s tátou jet na dovolenou, nebo prostě když přijdu domů a máma má dobrou náladu, tak si tam zpívá prostě v kuchyni, je jako krásný. Tak bych hrozně chtěla, aby to právě bylo pro lidi víc lidský, aby potom zmizela taková to stigma, nebo prostě to takovej ten čpavek, který to teďka má, no. Jak to jako snášíte? Ale vůbec, jak to jednotliví členové ty domácnosti snášejí, že se hlavně bulvárem protahuje celý život vaší rodiny, přitom pravdy bude tak třetina. Máte někdy vztek, že se máte chuť soudit, protože víte, že je to jinak, nebo to ignoruje? Co je jako lék na to? Asi máme ten vztek, ale víme, že to nikam nevede. Jak je na tohle těžko říct, no, jako bohužel většina hádek, který u nás doma jsou kvůli médiím. Takže my jsme se na to spíš měli všichni vykašlat, co já vždycky říkám, jako tak to neštěte, tak neodpovídejte, nezvedejte ty telefony, jako proč prostě, tak když to nemáš uložený to číslo, já už to tak dělám, já prostě nezvedám ty čísla. A když už mi to číslo volá po pátý, tak napíšu, prosím, pošlete mi zprávu, nebo když to bude někdo z finančáku, tak to se rádi spojí e-mailem, že jo? Když je to něco těžkýho. Takže je to asi spíš o tom, že rodiče samozřejmě taky mají, prostě nechtějí, aby nebo nechci, to asi radši za ně nebudu mluvit, abych se nemusela potom dostávat z něčeho, z čeho bych nevěděla, jak se dostávat. Ale je to těžký. Je to těžký a spoustu těch konfliktů ty média u nás tvořej a asi je jediný lék na toto prostě opravdu jako ignorovat, nečíst a ideálně neodpovídat. Ale já sama vím, že je to prostě těžký, protože jsou novináři a novináři. Některý novináři i bulvární jsou prostě slušní lidi, kteří se prostě zeptají a nevydají nic, co by nebyla pravda. A pak jsou samozřejmě i ty, co vydají všechno a jim to úplně jedno, kde se nějaká pravda mihne. Ale u těch, co jsou slušní, tak se i často stává, že jsou to lidi, se kterými i já si chci třeba někdy normálně pokecat prostě. A třeba tam mám jednu kamarádku, novinářku, se kterou jsem jela několikrát na výlety a prostě takhle. Ale pak je to těžký v tom, že přesně dostanu facku doma, nedostanu, ježiš, to je obrazně řečeno, že prostě no tak ty se taky tady kamarádíš s tady tou novinářkou prostě, jak jí všechno říkáš, říkám, ale takhle, jako kdybych věděla, že ta holka napíše to, co já jí říkám, tak za prvý ona už je milionář a za druhý už je všechno napsáno, jako všechno už je venku a ona to nikde napíše, takže je to prostě těžký se v tom orientovat hrozně v tomhle prostředí. Pojďme to přepnout někam úplně. No úplně, prosím, já jsem se to úplně zapnutala teďka, pardon. Posloucháte nadkaz Anou Julií Slováčkovou. A propo, říkáte mámě, mami nebo dádo? Mami, dádo jsem jí nikdy neřekla snad. Dádino jsem jí možná někdy ze srandy řekla, ale dádo nikdy. A ta Julie ve vašem jménu, ta má jakou spojitost s tou Julií nebo? No asi bohužel má, já jako vlastně nevím moc, po kom jiným by ta spojitost tam byla s tou žíželou. Po tátovi, jako nevím, z jeho strany tam nic není takovýho. Já vím, máma mi říkala, že jsem nějakou tetu Julii. Mm-hmm. Ale jako by ta žížela tady byla dřív než já. Takže si myslím, že je to jenom prokletí toho maňáska, že já se jmenuju Julie a všichni v našem životě se teď vlastně pes, kočka, všechno za doma jmenuje Julie. Jako, jo? To je prostě nějak, všechno se jmenuje Felix, tak se všechno jmenuje Julie. Víte, co mě zaujalo?
že vy jste jako, že 4,5 leta, namlouvala krtečka. Ano, a není to prostě, to uvedu zase na pravou míru, protože když všichni si vždycky myslí, že to je ten animovaný seriál, no, pohádka, kde ten krteček dělá jenom toto, toto, ale to tak není. No to jste nebyla na světě. To, to jsem to přesně, víme. Za první 20 to ještě nebyla na světě. A za druhý, jsou to krásný CDčka pohádkový, který jsme namluvali s Markem Ebenem. A my jsme tam i zpívali, myslím. A byla to, já na to mám jako vzpomínky jenom v takových jako útržcích, hodně už rozstříštěných, tak mě byly tři, že jo, já si pamatuju jako prd, ale pamatuju si, jak jsme tam s panem Millerem si spolu povídali a on mi tam maloval toho krtečka, bylo to jako, já jsem fakt měla strašný štěstí na to, že jakýkoliv projekt jsem v životě dělala, tak jsem měla štěstí na to, že jsem tam potkala nějaký andělský jako bytosti a byla tam vždycky krásná atmosféra. Aničko, to je znamení, že to všechno vždycky dobře dopadne, akorát se k tomu člověk občas musí protrápit, ale to poznání třeba zase ho posune někam dál. Mm-hmm. A já jsem moc rád, že jste přišla dneska. Já jsem moc ráda, že jsem se tady takhle rozvalila. Skoro, že nám prší, protože bychom mohli na tu terasu, tak si slipme, že brzy, hned jak se budete cítit na to, že můžete, přijdete znovu a klidně bez ohlášení. No tak to budu moc ráda. To já radši zavolám předem, ale ráda. Děkuju. Julie Slováčková v Nadcastu. Moc díky a hodně zdraví. Nápodobně a všem sledujícím taky. Děkuji.